Měla by Česká republika přijmout euro? Pokud ano, kdy? S jak vysokou mírou inflace bychom měli v letošním roce počítat? Co přináší vládní konsolidační balíček? A co se dá v ekonomice očekávat v letošním roce? Hostem 20 minut radiožurnálu, které vysílá také Český rozhlas Plus, je ekonom Pavel Mertlík, bývalý ministr financí, dnes rektor Škoda Auto Vysoké školy. Dobrý den. Dobrý podvečer. Prezident v novoročním projevu nastolil otázku přijetí eura. To je ale ryze politické rozhodnutí, nebo ne? No, je to především politické rozhodnutí, ale samozřejmě jako každé hospodářsko-politické rozhodnutí má svoje ekonomické náklady, a to v každém případě, ať se rozhodneme euro mít, anebo se rozhodneme jej nemít, vždy nás to něco stojí a to bychom měli komparovat. Nicméně, když se na to podívám ze svého pohledu, tak já jsem přesvědčen, že ty výhody převažují a že jsme euro už dávno mít měli. Faktem je, a na to myslím, mi poukázal Petr Pavel, že ke vstupu do eurozóny už jsme se jednou zavázali. Takže by neměla být otázka zda, ale kdy? To je pravda. My jsme v současnosti v pozici takového toho černého pasažéra, anglicky se tomu říká factual opt-out. My nemáme ten opt-out, tedy tu výjimku vyjednanou, ale fakticky se tak chováme a vzhledem k tomu, že Evropská unie má mnoho jiných starostí, než honit kvůli tomuto Českou republiku, tak prostě nás nechává na pokoji, tak říkajíc. Nejsme v tom sami, jsou to i další země, ale z hlediska konec konců i dlouhodobé důvěryhodnosti naší země si myslím, že tohle není dobrý přístup. Obecně ne dobrý přístup. A dá se říci, že vhodný okamžik už jsme promeškali? No to ano, ale on se zase vrátí. Jo? Kdybychom nebyli zrušili tehdejší vládní schválený plán, pokračoval se v přípravě eura v závěru 0. let tohoto století a tisíciletí, tak jsme v roce 2010 spolu se Slováky a dalšími to euro přijali bez problémů, všechna kritéria jsme tehdy plnili a myslím, že dneska by si nikdo na tehdejší spory nevzpomněl, stejně jako si na tom zmíněném Slovensku. Prostě tohle nikdo zpětně nerekriminuje, všichni si na to zvykli a všem to v principu vyhovuje. Tohle jsme hrozně promeškali, tuhle možnost. Dnes jsme v situaci, kdy neplníme příslušná maastrichtská kritéria, tedy některá z nich. Nicméně, kdybychom se zavázali vnitřně k nějakému harmonogramu a soustředili se na to, abychom je dokázali splnit, tak během nějakých 2-3 let myslím, že jsme toho schopni. Viděno čistě pragmaticky z ekonomického hlediska, vy jste řekl, že převažují u eura momentálně výhody pro českou ekonomiku. Které jsou ty nevýhody? Tak nevýhodou je bezesporu ztráta flexibility měnové politiky. My jsme ekonomika, která má nějakých 10 milionů obyvatel, 11 téměř už dneska. Eurozóna funguje pro kontinent plus 500 miliony lidí. Samozřejmě není možné přihlédnout k místním zvláštnostem jednotlivých ekonomik. Tady je klíčové to, aby česká ekonomika, respektive jakákoliv členská ekonomika eurozóny, byla z hlediska hospodářského cyklu synchronizovaná s jádrem, řekněme, eurozóny, s eurozónou jako celkem. Tou synchronizací nemám na mysli třeba to, že by mělo být stejné tempo růstu nebo něco podobného, to není realistické, ale je potřeba, aby když většina té eurozóny roste, tak aby ta země rostla taky, když se dostane do recese, aby ta země taky byla v recesi, aby prostě ta politika, která se orientuje podle ukazatelů eurozóny jako celku, tak aby odpovídala i potřebám té příslušné země. Nikdy to nebude platit na 100%. Konec konců řekl jsem, jsme země s necelými 11 miliony obyvatel, ale kdyby měla centrální banka zohledňovat místní zvláštnosti, tak by asi třeba pro Mostecko měla být jiná úroková sazba než třeba pro Prahu. Není to tak, je to nesmysl. Nicméně v tomto smyslu to funguje i v té eurozóně. Čili ani eurozóna není optimální měnová oblast, jak se tomu teoreticky říká, ale není jí ani malá Česká republika, přesto s tím dokážeme žít. Ekonom Lukáš Kovanda tvrdí, že po švýcarském franku byla česká koruna druhou nejvýkonnější měnou. Nemělo bychom si tady naopak hýčkat? No, pokud
Měna například posiluje, no tak to zase má své dopady. Jiné jsou pro vývozce, jiné jsou pro dovozce, jiné jsou pro, řekněme, investory, jiné pro střádali a podobně, čili to je otázka pohledu, co v té chvíli preferujeme. Důležité nicméně je, a to s tím velmi souvisí, na jakém kurzu se zafixuje ten jaksi nezměnitelný konverzní poměr, jak se tomu úředně říká, čili ten kurz, za který se jednou vymění eura, obráceně koruny za eura. Ten by měl být dobře zvolen a pokud by se odchyloval nějakým výrazným způsobem od ekonomické reality, jaksi nevyjadřoval konkurenceschopnost té příslušné ekonomiky v dané době, tak by to mohlo způsobovat dlouhodobě potíže. Budu se ptát na ty výhody, které zřejmě už objevila většina podniků, protože mezi sebou i ty české obchodují v eurech? No tak jedním krátkým ekonomickým termínem se to dá nazvat snížení transakčních nákladů. Naše podniky tím, že potřebují pro svůj život často dvě měny, koruny a eura, tak musí směňovat koruny na eura a obráceně, a to samozřejmě není zadarmo. V praxi to tedy je tak, zejména u těch větších podniků, že si musí kupovat takzvané zajištění, což jsou tedy ty náklady, které tam jsou. No a toho bychom se zbavili, čili to je podstatná věc. No a důležité je to, když se podíváme jaksi na mapu, teritoriální mapu našeho zahraničního obchodu, tak vidíme, že prostě jsme plně ekonomicky integrováni s eurozónou. Prostě eurozóna je oblast, kam vyvážíme, je to oblast, kde, odkud dovážíme, zcela dominantně. Jo, čili velká část toho konverzního problému by odpadla, zbyla by samozřejmě ve vztahu k dolaru a dalším měnám, ale to už není objemově tak významné. Pokud by tedy převážil názor euro přijmout, za jak dlouho je podle vás reálné, že by k tomu došlo? Když se dívám na dnešní ekonomická čísla a nějaké trendy, které máme před sebou, tak se domnívám, že je to realistické připravit se dobře během 3 až 4 let, spíš těch 4 tedy. Dalším probíraným tématem je výška inflace. Není prognóza České národní banky, že se inflace přiblíží, myslím, k tomu inflačnímu cíli, to je někde kolem 2%, příliš optimistická? Já osobně se domnívám, že je. Spíš bych se přikláněl k prognózám, které v současnosti očekávají pro příští rok míru inflace někde mezi 3-4%. K těm 3% třeba by se ta inflace anebo i pod ně mohla dostat na konci roku. U České národní banky mě trošičku zaráží to, že jestliže oni vidí takto rychlé tempo desinflace a návratu do toho koridoru cíleného 2% plus minus 1% bod, jako už v raných měsících tohoto nového kalendářního roku, tak zároveň máme pořád poměrně vysokou úrokovou sazbu centrální banky. Přitom centrální banka operuje s tím, že účinnost promítnutí té sazby do chování ekonomických agentů u nás je nějakých 12, spíš 18 měsíců. Jo? Čili pokud čekáme na konci roku inflace někde kolem 2%, dneska máme úrokovou sazbu blížící se stále 7%, tak mi to jako nejde úplně dohromady. Těsně před koncem roku energetický regulační úřad snížil regulované platby pro odběratele elektřiny na vysokém a velmi vysokém napětí. Jak dobrá zpráva je to pro domácí průmysl? Tak pro některé segmenty je to velmi významné, protože, jak známo, naše ekonomika je obecně energeticky hodně náročná a je tomu tak ani ne kvůli nějaké zaostalosti jednotlivých výrob nebo podobně, ale prostě proto, že je u nás řada podniků v oborech, které prostě sami o sobě energeticky náročné jsou. Takže pro tyto výrobce je to jaksi blahodárné opatření. Z hlediska trhu jako celku se nemyslím, že by to byla nějaká výrazná distorze poškozující ostatní. Takové hlasy samozřejmě byly mezi ekonomy slyšet. Já si respektuji, že mají-li různé podmínky, tak to jistý diskriminační faktor je, ale ono je skutečně velký rozdíl. Pokud energetické náklady u firmy tvoří třeba 20% jejich ročních nákladů a třeba 50%. Ekonom Pavel Mertlík je dnes hostem 20 minut. Německý deník Die Welt označil Česko za nemocného muže Evropy. Proč? Je to takové novinářské klišé do jisté míry. Myslím si, že nemocní v nějakém slova smyslu nejsme. To, co je náš problém, je
pokud bych se té lékařské terminologie přidržel, něco jako chronická nemoc spočívající v tom, že česká ekonomika prostě s postupem let se dostala z hlediska, řekněme, průměrné udržitelné míry růstu, které se tedy říká ekonomicky potenciální růst, na úrovně, které jsou poměrně nízké, někde mezi 2-3%, možná spíš už blíže k těm 2%, a to nám prostě nezaručuje odpovídající rozvoj a už vůbec ne dohánění zemí, které jsou ekonomicky silnější než my. To, že máme nejnižší míru nezaměstnanosti v Evropě, se teď ukazuje z ekonomického hlediska spíš jako nevýhoda. Jo a ne. Já si myslím, že jaksi plná zaměstnanost by měla být jedním z cílů hospodářské politiky. A je to vůbec reálné? Tak reálné to je v takovém tom, řekněme, volnějším pojetí téhle kategorie, tak jak to ekonomové používají. Nikdy to neznamená úplnou nulovou nezaměstnanost. Nicméně je to situace, kdy je dostatek pracovních příležitostí, lidé si mohou vybrat, což je určitě pozitivní pro každého, kdo je zaměstnanec. A nejsme v té situaci teď? Ano, jsme na jedné straně, na straně druhé, a to je ta odvrácená stránka věci. Pohled z pohledu podnikatele je ten, že prostě často je velmi obtížné sehnat nové zaměstnance, a to nejenom třeba vysoce specializované kvalifikované odborníky, ale i zaměstnance do, řekněme, rutinních činností, kde žádná zvláštní kvalifikace potřeba není. No a tím se dostáváme k problému našeho růstu. My jsme do značné míry rostli proto, že k nám přicházely ze světa investice, a ty investice byly převážně nebo v podstatné míře směřovány do výroby, na kterou je potřeba dostatek nových nebo získat od někud tedy pracovní síly. A v okamžiku, kdy ty pracovní síly volné na trhu nejsou, tak to přestává dávat smysl. A to je jeden z důvodů, proč ta naše ekonomika jaksi zadrhává. Já osobně očekávám, že v letošním roce už u nás hospodářský růst bude, ale nebude příliš svižný, a prostě tenhle problém se letos určitě nevyřeší. On se nevyřeší ani za několik dalších let. To je prostě dlouhodobá záležitost, pro kterou je třeba spousta dalších změn v nastavení nejenom naší ekonomiky, ale společnosti jako celku, včetně školství, a možná na prvním místě školství. Vy jste dnes pro Novinky.cz řekl, že se náš hospodářský model vyčerpal. To jste měl na mysli? Růstový model se vyčerpal. To je přesně to, o čem mluvím. A proč máme tedy podle vás v rámci OECD málo absolventů vysokých škol? No, to souvisí s tradičním nastavením našeho školství. To školství neprošlo modernizačními reformami, jakými prošlo střední, koneckonců i základní a vysoké školství v řadě zemí ve světě vyspělejších, než je Česká republika. A výsledkem těch reform je, že je tam výrazně vyšší podíl vysokoškoláků na jaksi věkových kohortách lidí, kteří končí, řekněme, svou školskou průpravu a nastupují do zaměstnání. Takže prostě lidí mezi 20-30 lety. U nás to samozřejmě v porovnání s třeba s obdobím 80. let výrazně stouplo také, řekněme, o 10% bodů, ale prostě proti tomu, co je obvykle na západ od nás, to je pořád málo. Česká ekonomika stojí na vysoce kvalifikované, středně vzdělané pracovní síle technické, což spoustu let výborně fungovalo. Ale bohužel jaksi ty intelektuálně náročnější profese, které vyžadují vysokoškolské vzdělání a které jsou především nositeli toho rychlého růstu, dalšího rozvoje, tak proto nemáme dostatečně jaksi vybudovanou právě už tu školskou infrastrukturu. Prostě školy takových lidí neprodukují dost. Proto říkáte, že změna struktury ekonomiky nepotrvá rok nebo dva? Ale třeba generaci. Dá se očekávat, že s nástupem umělé inteligence se budou dramaticky rozevírat nůžky mezi špičkově kvalifikovanou pracovní silou a tou méně nebo nekvalifikovanou? Já si tady nedovolím dělat nějaké velké prognózy. Ten je v té umělé inteligence, jaksi z hlediska jejího masového uplatnění, řekněme, je zcela nový a nikdo asi nevíme kvalifikovaněji, co to reálně s pracovními místy udělá. Ale bezesporu je to veliký tlak, který zejména třeba na starší zaměstnance, jako jsem konec konců já, tak přináší věci, na které prostě se budeme obtížně adaptovat všichni. Myslím, že funkci rektora asi jen tak
AI nezastane? No, to asi ne. Zejména proto, že funkce rektora zejména spočívá v přijímání různých rozhodnutí, ale co se týče zpracování podkladů pro ta rozhodnutí, tak tam může pomoci velice. Ale při nevhodném použití také může natropit spoustu neplechy. Měli bychom pracovní trh otevřít víc, než se o to dosud snaží vláda? Pomůže to? Já si myslím, že určitě. A netýká se to jenom pracovního trhu samotného, ale také trhu vysokoškolského vzdělávání. A obluvám se, jestli znovu, jak si přihřívám svoji polívčičku. Dostat se z řady takzvaných třetích zemí do České republiky na studium je velmi komplikované. Je komplikovaný vízový proces. Pro řadu zemí v Evropě to neplatí, abych nechodil daleko, tak třeba dostat se z Indie, řekněme, do Polska je mnohem, mnohem snazší než do České republiky. A ti studenti, respektive uchazeči z těch zemí, to vědí. Jo. Takže my nejenom, že velmi omezujeme příliv zejména kvalifikovaných pracovních sil ze zahraničí, ale omezujeme i možný příliv studentů, z nich část by bezesporu v České republice nakonec zůstala a posílá naši ekonomiku, a i ta, která by tady nezůstala, tak pokud by studovali v anglických studijních programech, což tak zpravidla z těch vzdálenějších zemí je, jedinou výjimkou jsou slovanské země na východ od nás, kde často ti studenti jdou do českých studijních programů, tak v těch anglických samozřejmě platí, čili pro ty školy je to výdělečná činnost a tím pádem přispívá k tvorbě hrubého domácího produktu. Ve 20 minutách dnes mluvíme s Pavlem Mertlíkem, někdejším ministrem financí, dnes rektorem Škoda Auto Vysoké školy. Proč myslíte, že českou ekonomiku čeká v roce 2024 stagnace? No, proto ten základní důvod už jsem řekl. Ona to asi nebude stagnace na nule, bude to prostě pomalý hospodářský růst. A je způsoben tím, že jak se před chvilkou jsme si o tom povídali, prostě ten motor, který nás táhl v první dekádě našeho století a pak ještě velmi slušně, ale už spíš setrvačností běžel v té dekádě další, tak prostě v současnosti nám už přinese jen velmi málo. Pak je tady několik věcí, které se nás dolehly ve vztahu k zbytku světa. Pořád ještě přetrvávají určité problémy v dodávkách celé řady různých komponent, vstupů. Prostě ty globální dodavatelsko-odběratelské řetězce pořád ještě po covidovém období nebyly zcela napraveny z různých důvodů, z války ve světě do toho zasahují, bohužel. Takže to všechno přispívá. Souvisí s tím ceny energií, souvisí s tím další ceny, které jaksi už asi neporostou tak, jak rostly dosud. Tam ta míra inflace skutečně výrazně poklesne proti letošnímu a loňskému, teda proti loňskému a předloňskému roku. No. Omlouvám se, ještě jsem byl v roce 2023. Ještě chvilku asi se budem zvykat. Ale neznamená to návrat na ty původní úrovně. Jo? Jako to, že není inflace, neznamená, že ceny klesají, ale jenom, že ceny nerostou nebo nerostou tak rychle. Takže je to něco, s čím ještě firmy budou u nás muset bojovat. A to, co bych asi úplně nejvíc podtrhl, je jaksi velmi zbržděná spotřeba obyvatelstva. To je vedle problémů s exportem a těch problémů na té nabídkové straně ekonomiky asi hlavní věc a možná dneska vůbec nejdůležitější, protože podíváte-li se na strukturu HDP, tak spotřeba domácností je tam největší položka, klíčová položka, a pokud prostě lidé nemají důvěru v budoucnost a neutrácejí, naopak se snaží zajistit proti nejistým budoucím časům, tak té ekonomice z hlediska růstu to nepomůže a v konečném důsledku na to nakonec doplatí i ty domácnosti, kterým prostě neporostou tak příjmy, jako kdyby těch peněz se, tak říkajíc, točilo v ekonomice více. Ale to je skutečně věc důvěry a v tom může, kdyby se to dařilo tedy a mohla by pomoci vláda, prezident a tak dále. Já velice oceňuji ten projev prezidenta, který zazněl na 1. ledna, protože to je přesně krok k vytvoření atmosféry, aby tyhle zbytečné obavy prostě opadly. Veřejný dluh je momentálně na úrovni asi 44% HDP. Vy zdůrazňujete, že to samo o sobě není nic špatného, ale že varující je ten trend zadlužování.
Podaří se tomu takzvanému vládnímu konsolidačnímu balíčku ten trend zastavit nebo zvrátit? Přibrzdit. Podaří se přibrzdit. Možná dovolím si tady ještě jednu poznámku stranou. Inflace má mnoho špatných vlastností, ale jednu věc, jak si relativně pozitivní přináší, a to je situace, kdy dlužník, v tomto případě Česká republika, je na tom lépe. Takže nebýt té inflace, tak by ta míra zadluženosti byla ještě větší. Nicméně to je jenom poznámka na okraj. Prostě inflace vedla k tomu, že ten nárůst nebyl tak rychlý, jak by byl bez jejího působení, kdy nám jakoby smazala nikoli výši toho dluhu, ale to, proti čemu se ten dluh počítá. To znamená, rostl rychleji ten nominální hrubý domácí produkt. Chci se jenom vrátit k meritu věci. Prostě pokud nepřijdou další opatření, a nejenom na výdajové, ale taky na příjmové straně, kde se bohužel vládě nechtělo prostě píchnout do toho osího hnízda výrazného snížení výnosů daně z příjmu, který byl tedy dán zrušením té takzvané zdanění takzvané superhrubé mzdy, tak se to jednoduše nepodaří. Tím nevolám po návratu k tomu starému systému, ale k rozumné restrukturalizaci celého toho daňového portfolia a v jeho rámci také rozumnému nastavení daně z příjmu fyzických osob do podoby nějaké rozumné progrese. Teď mluvíte jako ekonom, ale byl jste taky ministr financí. Mohla si pětikoalice politicky dovolit i ráznější škrty? To si myslím, že mohla. Otázka je, zda se na tom by dokázala domluvit uvnitř. To se obávám, že bohužel ne. Ale z hlediska těch lidí, kteří volili strany současné pětikoalice, tak se domnívám, že ti ji volili hlavně také právě proto, aby s tou ekonomikou něco udělala. A to znamená to, že byli alespoň v nějaké míře mentálně připraveni na to, že budou muset přijít reformní opatření, která ne vždy jsou zejména zpočátku příjemná. Jak dnes řekl naší kolegyni Janě Klímové, ministr financí Zbyněk Stanjura z ODS, žádné velké změny typu radikálních reform do konce mandátu vlády nečeká. Je to pravda, když před schválením je penzijní reforma a neměla by na ní navázat daňová reforma? No, daňovou reformu jsme měli udělat už dávno. Ona trošku obtížně se o tom mluví v tom smyslu, že ekonomika je živý organismus, který se mění neustále a není to tak, že když se provede nějaká větší daňová reforma, že za několik let nebude potřeba zase nějak znovu ty daně změnit. Ale my jsme v situaci, kdy celá řada našich daňových výnosů z konkrétních zdanitelných základů je ve srovnání se zbytkem světa, vyspělého světa, jakoby neúměrně a bezdůvodně nízká. Velký problém je také značně nevhodné rozložení toho daňového břemene, kdy velká část jde jaksi za zaměstnanci výrazně méně než třeba za osobami samostatně výdělečně činnými. Vedle toho velmi málo zdaňujeme kapitálové výnosy a podobně. To jsou prostě věci, které se měly napravit už před lety. A ještě jedno proroctví do nového roku nebo do tohoto roku. Porostou letos reálné mzdy? Porostou. Pokud je to tak, že inflace bude někde kolem těch 3, možná 3,5%, odhady růstu nominálních mezd jsou někde kolem 8% v současnosti, což je, myslím, číslo, na které se dá docela věřit, protože vychází z průzkumu mezi zaměstnavateli, tak výsledkem tedy je nějaký kladný nárůst reálné mzdy. A to by ale mohlo odbrzit vlastně tu ekonomiku a tu spotřebu? Částečně ano. Určitě ano, přispěje to ke změně té nálady, ale myslím si, že samo o sobě to nestačí, že to, co je třeba doručit veřejnosti, je také informace o tom, že ty kroky, které vláda chystá, povedou k lepšímu stavu směrem do budoucna. A to se z části víme, že to tak bude, i když ne úplně, ale to zpráva ta se doručit nějak nedaří. Hostem 20 minut Radiožurnálu, které vysílal také Český rozhlas Plus, byl bývalý ministr financí, rektor Autoškola Vysoké školy Pavel Mertý. Díky. Naschledanou. Děkuji za pozvání. Naschledanou.